vám tak k té práci řeknu, aby to ty vaše čtenáře zajímalo, že jo? Protože málo platně je to práce jako každá jiná. Nebuďte zbytečně skromný, já když si pomyslím, že vedle mě sedí doopravdický detektiv. To jo. To jako zase. Ale víte co, tady to není žádná romantika, já už jsem z tohohle kanclu nevylez pár let, na ulici už mě všichni znají. Jediný, co zůstává, to jsou ty kapsáři. Podívejte se na tu paní. Co, kapsář? Ne kapsář, no podívejte se, kam si cpe ten lak na vlasy. Mm-hmm. To už tam má dvě jabka ze zeleniny. Sektor 6. A ta paní v té dlouhé sukni, má tam dvě jabka ze zeleniny. A lak na vlasy, ten velký. Tak to z ní vycukněte nějak opatrně. Dobrý. Tady vy máte oči jako ostře. No to víte, že jsem za to placený tady od zaměstna. No hele, nebo tohle ten sem chodí každý den paťák. On má kabát vyčpaný alobalem, aby nepípal. Navíc tam nemá počívku a tu kapsu vevnitř. Helejte, teďko půjde k tadyhle k banánům. No jasně, jsi čitelný, ty vole. Teď to hodí přes ty banány, hele, stojí, teďko jde a trz banánů v kýbli. Já ti dám, ty lajdáku. Kluci z sektor 6, jo, pán v kabátě, stará známá kopa. Jasně, trz banánů. No, tak už mu dneska dejte do držky. Dobrý, čau. Když jste takový odborník, tak byste mě jako slabé ženě mohl poradit, jak se obránit před tím přepadením. To si asi nemám dávat peněženku takhle do zadní kapsy. No to ne, tam ne, to můžete rovnou vyhodit tu peněženku. A co třeba do náprsní kapsy? Ne, to bych tak. Já bych byl na vašem místě, tak tu peněženku dávám na takový místo, kam mám nikdo nešahá. Což ve vašem případě je asi dost problém, že jo? Každá rada drahá. No, každopádně mi o těch kapsářích budete muset něco říct, protože to je hrozně zajímavý téma. No, víte co, já jsem na to šel docela chytře. Já jsem pozbíral klub takový sekáči z ministerstva vnitra. Byli to chlapíci, kteří zrovna neměli do čeho píchnout, jsou prověřený, mají za sebou různý psychotesty a analytický prověrky a bis, nebis, jo. Samozřejmě takový ty hovadiny jako detektor, že a tak dále. A no pojďte se na toho hejzla, to už snad přestává všechno. Vidíte ho? To je nějaký postižený chudák. Ne, to dělá jenom, aby mohl krást. Ale sektor 9, v elektru, takový ten pajdavej, ten Lazar, jako, na voko. Tak v nohavicích má ty stojanový reprobedny, jo. Tak ho zmáčkněte a ať si klekne, já jsem zvedal, co z těch zbeden zbyde, hele. A ať vám udělá tři dřepy, hele, já se tady pobavím aspoň. Cože? Už dělal dřepy, jo? Žádný reprobedny. Invalidní průkaz. Končím akci, dobrý. Tak kde jsme to přestali? U té vaší speciální jednotky. Jo. No tak je to takový komando takových pánů, který chodí po ulici, vyhledávají prostě ty kapsáře. Mají speciální zařízení, který jsem teda nechci se prsit, ale to jsem vyvinul já. Vypadá to vlastně takto. To se vlastně umístí do kapsy vocaka. Pachatel tam strčí ruku. Klap, a už to nejde vyndat. Vy se zblázně, nakavat já ho neodemknu a ty pazoury mu vyndáme. Je to docela praktický, dá se to dosakat, takhle se tam dá růžek 2000, aby to toho ksindla ještě nalákalo. No a to sako je taky speciální samozřejmě. To má vevnitř takový popruhy jako krosna, že to sako z toho člověka nejde věrovat, aby se nám nemohl vycuknout ten pachatel. Už jsem vám řekla, že obdivuju chytré muže. A ne, tak to bylo jednoduchý. To. Chlapci to mají všichni samozřejmě na sobě, chodí v terénu, je to specializovaná, profesionální a organizovaná jednotka, který operují přímo na ulici, ovšem nevědí o sobě. Oni se vzájemně co neznají. To znamená, kdyby třeba, nedej bože, se jeden dal na nějakou tu cestu toho zločinu, tak nemá možnost se domluvit s těma ostatníma, protože neví ani, jak vypadají. To úžasný. Ježíš, navíc jsou vybraný i podle přesvědčení napříč politickým spektrem od lidovce až po bolševika. Pardon? Slyším, příjem?
Díky. Tak operace kapsa právě skončila. Já jsem tak zrušená, jak to vůbec dopadlo. No, mě to budete povídat. No, prej tam mají nějaký problémy, no. Já nevím, jestli jich pochytali víc najednou, než jsou schopný pobrat. Nevím, těžko říct, co... To jsou ti vaši agenti? Jeden mezi nima chybí. Reprobedně. No, tak to berte aspoň z té lepší stránky. Jeden agent nesklamal.